Dneska jsme se sešli k rozhovoru pro Happiens.com s Janou Honzličkovou, která je autorkou projektu Vraťme děti do hry. A budeme si povídat o tom, jak děti v moderní době tráví volný čas, a jak je směřovat, pokud je to, jestli to vůbec má smysl někam směřovat, a co dělá děti šťastnými. A to nám řekne paní Honzličková. Já se vás zeptám hned na začátku, a na to, na co se tam všech lidí, se kterými asi povídám, aby jsme viděli, o čem mluvíme. Co je pro vás štěstí? Co to vlastně pro vás znamená? Jasně, tak tyhle otázky jsem se obávala hned nejtěžší na úvod. Štěstí je to, když to lepší být nemůže. Když prostě v tu chvíli jako cítím, že dělám to, co má smysl, na tom to asi je. Takže musí to mít smysl. A vidíte nějaký rozdíl mezi štěstí a spokojeností? Nebo mi řekněte, co je pro vás spokojenost? Možná to, o čem jsem mluvila, je spíš jako spokojenost, že vlastně dělat to, co má smysl, a štěstí já vnímám jako takový ty jako okamžiky, jenom jako si říkám, jo, teď je to ono, teď to tady je, teď to prostě, já nevím, jsme tady všichni spolu, jsme někdy prostě vysmátí, nemáme žádný starosti, tak takový jako spíš okamžiky, ale to jako dělat to, co má smysl, tak je spíš o té spokojenosti teda. Jasně, takže spokojenost můžeme říct, je to dlouhodobější, a štěstí to teď, ten moment. Jak jsme si psali, možná jenom zlatá. Jasně, dobře. Takže vy jste si, viděl jsem to u vás na webu, že jste si dělala nějaký průzkum o tom, co vlastně děti vede ke štěstí, a na základě toho jste postavila ten projekt. Jestli nám něco málo o něm můžete říct a co vás k tomu vedlo? Já jsem vlastně sama mám dvě děti a když jsem viděla u známých, který ty děti měly dřív, tak jak to občas vypadalo, že vlastně skončili s těma tabletama a vlastně zalezli si do těch svých pokojíčků, tak jsem věděla, že takhle to nechci, že chci prostě, aby víc měli z toho dětství, co jsem měla já, aby víc to tam bylo hravý, ale s kamarádama, s náma, a ne to prostě solo, že tam něco paří na mobilu. Máte třeba zkušenost s tím, jak ty děti mluví o tom, jak se cítí, když jsou v té hře, když jakoby se tomu aktivně věnují, těm hrám, a třeba jiné děti, které vyloženě sedí na sociálních sítích a internetu. Dokážete vidět to srovnání nějak? Vím, když jsem vlastně začala, já všechny ty hry zkouším na dětech u Spartě, a když jsem vždycky poprvé je vlastně začala jako nahánět, pojďte, budeme si hrát, tak to bylo takový je a teďko a za chvilku a prostě jo, ještě tady něco dodělám, ještě něco dohraju. No a po pár odehraných hrách prostě už za mnou přišla, a kdy už budeme hrát? Jo, že sami vlastně aktivně si uvědomili ten rozdíl mezi tím vlastně časem, který prostě jen tak jako nějak jako zaplácnou na těch mobilech, tabletech, a tím, když vlastně si hrajou s těma prostě reálnýma kamarádama teď a tady. Při té hře vidíte na nich vyloženě ten pocit štěstí toho okamžiku, jak vlastně o tom mluvíte? Jo, zapálí se do toho. Jsem viděla i takový prostě děti, který si hráli na takový, jakože, že ta hra, že už, jako, že už jsou třeba starší, bylo třeba 12 let, a pak, když prostě tam něco tvořili, tak se úplně do toho zapálili. A pak prostě něco se jim povedlo, já nevím, postavit z ruliček od toaletního papíru, což měla být nějaká observator, tak postavili něco, co tam zrovna bylo v zadání té hry, a úplně prostě jásali a bylo tam prostě taková ta krásná jako čirá radost. No. A máte pocit, že to třeba vede i té dlouhodobější spokojenosti, že se nějak rozvíjí jako pomocí těch her? No, určitě se rozvíjejí tím, že vlastně umějí něco víc, než takhle jako šmidlat prstem po displeji, takže já se vlastně v těch hrách snažím mít tam i, jako vždycky je to zakomponovaný, ty hry je to zakomponovaný do příběhu, protože ty děti jako mají rádi tu fantazii, ty příběhy, a proto si myslím, že třeba neuspokojí jen tak nějaká hra, jo, že jo, hraje si člověče nebo něco, ale vždycky to je potřeba zabalit a do té fantazie, protože jakmile se ponořejí do toho, že prostě
já nevím, neběžej sem tam, ale prostě hledají nějaký příběh, nějaký stop příběhu, tak to je úplně něco jiného. Že? Takže to myslím si, že je potřeba. A ty jsem se ztratila. Ptal jsem se na to, jestli je to rozvíjet nějaké dlouhodobější spokojenost. Jo, no myslím si, že když to vlastně jako poznají, to mám i zpětnou reakci od třeba rodičů, co s těma, co s dětma ty hry hrály, že vlastně po tom, co už třeba jako vyrostly a jsou jako větší, takže už nevyužívají ty moje hry, takže vymýšlej sami pro ty kamarády. Jo, že dřív to bylo tak, že prostě se sešli a každý si zalez tak jako, ne nejhorší, že si zalezou jako sami prostě k tomu svýmu zařízení nějakému elektronickému, ale že teďko potom vlastně, co to poznají, že to je lepší, tak to sami prostě vyhledávají. A tady to třeba mě k tomu dovedlo i to, že jsou na to fakt dělaný výzkumy, že děti a mladí lidi, kteří mají vlastně všeho dostatek, nic jim nechybí, ale sami cítí, že ten čas na tom telefonu, tabletu, počítači, prostě v tom elektronickém světě, že je šťastný nedělá, ale neumějí to změnit. Protože nemají třeba, nevědí, jak se dostat nějaký jiný alternativě. Můžete to trochu víc rozvíst, ale ty výzkumy, které se vlastně věnují tomu srovnání těch dětí na sociální síti a třeba trávení času jiným způsobem, aktivnějším fyzicky. No, oni spíš tam popisují, jak jsou vlastně to srovnává jako generace. Jo? Že nemají jako děti, které by teďko byly na těch sociálních sítích a ty, které by nebyly, ale spíš jako srovnávají generačně, že vlastně ty děti jako z těch objektivních příčin se mají líp. Ale přitom prostě jsou nešťastní a ten čas vlastně porovnávají, že předtím teda koukali na televizi, ale zase to nebylo ten objem času tolik, jako co vlastně teďko trávějí pasivní zábavou. Takže to měří nějakým procentuálním nárůstem depresí a tak podobně, nebo na čem oni to staví? Myslím, že to nebylo přímo nárůsty depresí, ale spíš, že to byl jako subjektivní pocit, že se ptali, jako, jak jsou šťastní, nebo kdy jsou šťastní a že vlastně z toho jim vycházeli jako vlastně, vaší. Takže nějaká studie v postupem času, kde se ukázalo, že v moderní společnosti vlastně to štěstí u dětí klesá. A bylo to zaměřené jako na jejich pocitu. Bylo to nějaký objektivní, ale a to, jak se cítí. Oni tam přímo jako se zaměřovali na tu technologii, jakože dávají vlastně ty výsledky do souvislosti s tou používanou technologií. Bylo to dané přímo tady do té souvislosti, ale jakým způsobem byla konkrétní jako ta otázka, tak to vám nedokážu říct. Ale bylo to vlastně ty výsledky toho výzkumu, z kterého už byla ta celá vlastně studie shrnutá, tak to tam bylo dané jako do jasné souvislosti. Že jasně, ten výzkum potom uvedeme pod rozhovorem, kdyby si ho někdo chtěl přečíst. To bylo určitě zajímavé. Já se zeptám na další věc. Vy jste opustila svoje dřívější zaměstnání, jestli se nepletu, abyste se věnovala tomuhle. A vlastně vývoji těch her. Je to něco, co vás dělá šťastnou, co vám dává smysl? O tom jsme taky mluvili, o tom smyslu. Jo, jednoznačně vlastně už jsem ta práce, kterou jsem dělala předtím, mě bavila. Byla jsem do ní celá ponořená, ale vlastně pak už mi to přišlo takový jako plochý a to, co dělám teď, komentává jako daleko větší smysl, protože to je to, co má to, co vlastně chceme udělat dětem, to dětství je lepší, protože pak z nich můžou vyrůst lepší lidi. A myslíte, že třeba i těm dětem, tím, že se snažíte dělat něco, co vám dá smysl, co vám si přispívá na té dlouhodobé spokojenosti, jak jsme to definovali, tak jakoby i ty děti to učí něčemu podobnému? No tak vždycky je to o tom, že když to beru jako u mě, tak když je šťastná máma, tak jsou šťastní děti. Takže už jenom z tohohle samotného principu to musí fungovat. A ano, tak třeba tam je zajímavý, jak vlastně děti vnímají práci svých rodičů. Že? Tak vím, že známý mi řekl, že mu kluk řekl, že nikdy nechce skončit jako on. A to už je alarmující. A když třeba já jsem dělala i nějaké ty hry nějakých eventech, nějakým veřejným prostorům na dětských dnech a tak. A třeba kluci mi tam pomáhali a pak za mnou přišel jejich spolužák a říkal, no já to taky s mámou budu dělat nějaký hry. Jo, tak tím vidíte, že vlastně jako, že vám ty děti řeknou, že to je dobrý. Mm-hmm. Takhle jako zprostředkovaně a že se jim to líbí a že to chtějí. Mm-hmm. Teď jste naťukla něco, co mě taky zajímá.
jak děti vnímají to zapojení těch rodičů vlastně do těch jejich volnočasových aktivit, do té hry. Protože právě u těch sociálních sítí utrávení času při hrách na počítači a podobných aktivit vlastně není dost dobře možný, že? Aby táta se synkem seděl u počítače a koukal, koho má synek na Facebooku nebo na TikToku. Jako částečně to jde taky a to se mi líbilo, když už teda děti jsou třeba, nevím, na Minecraftu, můžeme zmínit, ale že třeba ten táta říkal, že jim aspoň jako dá nějaký úkoly, jako co mají vybudovat, že aspoň prostě trošku je v tom jejich světě a to funguje, ta interakce. A jinak, jak se, myslím si, že to děti vnímají jakoby dobře, nevím, jestli snad to vnímají dobře, že vlastně takhle jim do toho vstupujeme a i si myslím, že to má větší smysl, než třeba v rámci toho i třeba narozeninové oslavy, než třeba najmout nějakou cizí animátorku, která tam s nima ty děti, ty hry bude hrát, protože pak vy jste ten vlastně, ten hrdina, kdo jim tam to udělá, tu oslavu a pak za něm přijdou kamarádi a řeknou, jo, to byla nejlepší oslava a s tím se fakt jako setkávám, že prostě to vyhlásí děti nejlepší oslavu sezóny, což je mezi dětma třeba, já nevím, fenomén narozeninový oslav, jakmile někdo začne, tak musí jít další, že jo, a vlastně se trumfujou. Takže když vlastně vy uděláte i s pomocí tady těch her a tak hezkou narozeninovou oslavu, tak to dítě vlastně nějakým způsobem trošku nestoupne v žebříčku, to je už takový moc to, ale prostě je rádo, že, že prostě mělo takovouhle hezkou oslavu a myslím si, že ocení to, že to není někde fakt jako zaplacený nějaký člověk, který jim tam dělá blbiny, ale že jste to vy, kdo to pro ně udělal. Já jsem měl spíš na mysli, jestli vidíte na těch dětech, jestli vyloženě si užívají ten společný strávený čas těmi rodičem, jestli vyloženě to chtějí, jako, nevím, třeba i když děláte ty hry pro někoho jiného, tak jestli vidíte, že vlastně ty děti si to daleko víc a užívají s těma rodičema. Jestli to Já většinu těch her teda mám takový, já vycházím ze své zkušenosti s tábou, kde jsem jezdila a tam vždycky ten vlastně dospělák byl takový jako organizátor, trošku jako v pozadí, ale takže vždycky je to spíš tak, jako že jim to připravíte a sledujete a oni vědí, že jste to vlastně jako pro ně připravil. Ale udělala jsem i hru vlastně v rámci covidu, kdy vždycky jsme hráli ve větší partě a najednou, že ta parta nebyla, byli jsme sami, tak jsem udělala hru, kdy my jsme vlastně pro ně byli ty parťáky, těma parťákama a líbilo se jim to a fakt mi přišlo, že jsme to, si to zase užili jako jinak. No. To jako bylo taky hezký způsob vlastně. Může to teda přispívat i k nějakému tomu, té rodinné spokojenosti? Jako ke stmelení té rodiny? To si myslím, že určitě. Že určitě, pokud vlastně ten tam jde o to, že ten čas trávíte aktivně. Jo, že to není prostě pasivní koukání na televizi, pasivní prostě přijímání něčeho, ale aktivního, že ty hry se snaží mít hodně jako venku, prostě tvořivý, pak si o nich i ty děcka můžou povídat, i když třeba přímo třeba s nima nehrajete, třeba v nějakých těch hrách nejste zapojený jako účastník, ale prostě ty děti něco tvořej a pak o tom vyprávějí, ukazujou prostě, co třeba, já nevím, co udělali, co vytvořili, tak i vlastně to je fajn. No. A je tam nějaký rozdíl, jestli se hraje v menší skupince, řekněme, nebo ve větší? Pozorujete třeba, jako, že se tam rozvíjí nějaké sociální dovednosti u těch dětí? Určitě to o tom, právě i o tom, aby jednali vlastně spolu. Ty sociální dovednosti jsou vlastně klíčový, protože že z mobilu, když se tam hrajou, tak je nezískají. A na to jsou i zaměření prostě jeden ten typ her, kde vlastně tvoří skupinku a společně mají něco dosáhnout, tak tam je vidět vlastně, jak tam ta skupina interaguje a tam je dobrý i třeba prostě vytáhnout občas někoho jiného pro ty nějaký klíčový úkoly a aby si vyzkoušel ty různý role v rámci toho týmu. Takže určitě i tady to je jako učí a dává jim to hodně do toho života. A myslíte, že to je důležitý pro osobní spokojenost, jakoby mít ty vazby, ty kamarády, vlastně tu rodinu jako blízkou? Jakože je to směřuje k tomuhle? Myslím si, že to je klíčový. Jako vlastně člověk je tvor společenský
A ty vazby je to, co dělají ten život hezký a šťastný. Hmm. Takže tohle to, co třeba má ten smysl v těch hrách oproti těm trávení času na těch moderních technologiích. Mm-hmm. Jo, to mě k tomu tady hezky dovedl, ano. Jo, to, že jsou s těma kamarádama nebo i s rodičema a že zažívají ty zážitky společně, tak jednak upevňuje ty vazby, dělá hezký zážitky a dělá šťastnější. Mm-hmm. Já jsem u vás na webu si přečetl, že vlastně kromě toho, že teda jako kolik her jste uspořádali vlastně a kolik dětí si tím prošlo, že tam je nějaká úspěšnost 99% spokojených rodičů. Takže zajímá, jestli ty hry jsou schopny dát tu spokojenost i těm rodičům a jakým způsobem to vlastně dělají. No, tak když jste šťastný, když vidíte, že vaše dítě je šťastný, že si něco hrálo, že si hrálo, že to prostě pro něj byl hezky strávený čas. Jo, a vy nemusíte odvíct někam do parku, kde jenom na něj budete koukat, jak on něco dělá, ale může to být jako stůlcem té spokojenosti. Mm-hmm. Takže mi dostávám právě strašně hezký zpětný vazby, i jak prostě, jak to byl nejlepší den z celých prázdnin, když jim uspořádali hru a tak. Takže to mi vlastně dává smysl, že vlastně těm rodičům se to takhle povedlo a díky těm hrám, samozřejmě nejenom tak, je potřeba jako jejich zapojení, ale díky tomu prostě s těma dětma zažili ten hezký čas a udělali jim ten hezký čas. Uh-huh. A má ten čas strávený tou hrou ještě nějaký další přesah, který jsme tady teď nezmínili zatím, něco, co jsme ještě nenakousli? Tak ono je to vlastně, to vraťme děti do hry, má vlastně takovej dvojí jako význam, jedno jako vrátit jako k tomu hraní prostě těch her všelijakých, ale i do hry v tom, že vlastně se říká, že tady ta generace tím, jak se vyvíjí takhle digitálně, že tady musím zmínit pojem digitální demence, takže vlastně bude na tom daleko hůř než naše generace, protože ten vývoj neprobíhá tak, jak je to pro toho člověka zdravý, přirozený, tak vlastně i tímhle způsobem mi chci vrátit jako do hry, do normálního života, aby ten jejich vývoj byl co nejméně vlastně ovlivněný a narušený tím, co tu máme. Jak se svýma dětma řešíte třeba přístup k moderním technologiím? Mají to úplně zakázáno, mají to povoleno, mají třeba jenom určitou dobu povoleno? Jak to řešíte? Hmm. Tak řeším to určitě, tak už jsou větší, takže je potřeba to řešit. Jestli si všim, tak nemáme televizi, takže to bylo takový jako zásadní, že když byli fakt jako úplně malinký, tak nebylo takový to, že bychom je posadili před bednu a sami pasivně by vlastně jenom na ně šel nějaký ten obsah. Ale není to tak, že prostě nežijeme někde v pustině jako úplně bez ničeho. Takže mají i pohádky jsme jim pouštěli, ale my jsme věděli, co jim pouštíme, co je prostě pro ně v tu dobu dobrý, nemají tam hromadu dalších reklam, hromadu dalšího balastu, takže pohádky jsme jim pouštěli, teďko na technologie taky můžou, ale řešíme to vlastně jednak vysvětlováním, nabízením jiný zábavy, ale museli jsme sáhnout i k limitům, časovým limitům, kdy můžou. Vaše děti teď mají, jestli se nepletu, 6 a 9? Říkám to 9 dobře. A 12. 9 a 12, pardon, 9 a 12. A zeptám se, co upřednostňují za zábavu teďka. Jako stává se to, že vlastně řeknou, ne, nechci prostě jít na internet, chci si hrát, anebo jako... Myslím si, že je to tak, že... To je problém, myslím si, že u všech dětí, že se jako hůř jako sami zabaví, jo? Že vlastně je nejjednodušší sáhnout po tom mobilu nebo jít na ten počítač. Když řeknu, jo, teď máme čas, teď mám čas, pojďme si hrát, tak jako vždycky jdou. Ale dost často se stává, že to je taky to příprava her všeho, prostě zabere spoustu času, že na ně ten čas nemám a pak si k tomu zalezou. Jasně, takže i vaše děti... Tíhnou a vlastně řešili jsme to, jestli vlastně to povolit nebo ne, ale v podstatě nechci z nich mít zase mimo ně. No. Takže jim nabízím vlastně jiný způsob zábavy, aby prostě ho znali, aby věděli vlastně, že to je lepší, ale když jim tu lepší zábavu sama nenabídnu, jasně, tak mi tam dělá. Když ji nabídnete, tak preferenci mají. To jo. Tak to je dobrý.
Zeptám se, až spím teda ke konci, tak se zeptám na nějakou literaturu nebo film nebo něco v tomhletom ohledu, co vás od ní inspirovalo, co byste třeba doporučila těm, kdo nás poslouchají, ohledně vlastně dětí, jejich volného času, té výchovy, co vás ovlivnilo. Tak já jsem vlastně studovala jen ty různý výzkumy a tak, a to nebylo jako ucelená literatura, to spíš jsem si vyhledala nějaké věci, které mě utvrdily v tom, že jdu správnou cestou, ale literaturu já jsem spíš se zabývala těma hrama, těma herníma materiály, to znamená ty rychle zapletalový her, které furt jsou aktuální, ale je potřeba je právě zasadit do nějakého toho konceptu a příběhu, no, protože vlastně ty počítače, ty těm dětem ten příběh nabídnou, no, takže oni jsou zvyklí na to, že to je barevný, interaktivní, že se to hejbe, a aby jsme tady tomu vlastně konkurovali, tak jim to musíme vytvořit jinak, právě tou fantazií, a třeba proto i doteďka, i když prostě už dávno umějí číst, tak třeba máme každý večer společný čtení. Kdy prostě čtu knížky a pak třeba i někdy si o tom povídáme. Takže to mi přijde právě jako super vybírat ty knížky na společný čtení a i takhle s ním trávit ten čas a vlastně oni se naučí přijímat ty příběhy, i delší příběhy, komplikovanější, a rozvíjí se u nich ta fantazie. No. A něco třeba konkrétního? Knížky, tak máme rádi Veroniku Válkovou a její historické příběhy. Nebo Veroniku Hrdovou, ta má taky moc pěkný knížky. Tak takovýhle hodně jako příběhový. Dobře. Poslední otázka, teď můžete zkázat něco těm, co nás poslouchají, aniž bych se vás na to zeptal. Takže co chcete říct do světa? Do světa, že vlastně ten čas, který těm dětem dáme, takže se nám vrátí, jo? Že to není jako mínus pro nás, že ano, teď se s nimi musíme hrát a radši bychom si četli knížku nebo surfovali telefon, co já vím. Ale že fakt se to vrátí a že to má smysl. Tak jo, já vám děkuju. To byla Jana Hanzličková pro Happy&Com. Taky děkuju.